Čau, já jsem David Kalina a právě sledujete pět mých oblíbených triků na pražském streetě. Takže můj první oblíbený trik je na bedně, je to backside L slide. Je to trik, který mi strašně dlouho se nešel naučit. Pak přišlo v období, kdy jsem se ho naučil a vlastně je to teď můj nejoblíbenější trik na bedně, by se dalo říct. Jeden z oblíbených triků, no. That's all. Takže druhý můj nejoblíbenější trik je taky na bedně, je to frontside blend slide. Tenhle trik se mi už od té doby, co skateu, strašně líbil a dělám ho teď jak na bedně, tak na railu. Je to prostě můj oblíbený trik a snažím se to dělat co nejlíp. No. Takže třetí můj nejoblíbenější trik je manual flip out. A já vlastně ani nevím, proč je to můj oblíbený trik, prostě ho rád dělám a baví mě. Prostě je to takový rozježďovací trik a je to hrozně jednoduchý, asi proto mě to baví. Další můj oblíbený trik je klasický kickflip. Je to vlastně můj první flipový trik, který jsem se naučil a je to taky jediný flip, který dělám z obrovských věcí a vůbec se toho triku nebojím. A taky proto, že to dělá Jirka Pufr. Je to oblíbený trik Jirky Pufra. Takže proto. Takže poslední můj oblíbený trik je double kickflip. Tenhle trik jsem se naučil, protože jsem to viděl dělat Dix na nějakých double setů a hrozně se mi ten trik líbil, tak jsem se ho chtěl naučit. Postupem času jsem ten trik vychytal a už se ho nebojím dělat z velkých věcí. Doufám, že se vám mých pět oblíbených triků líbilo. Jezděte street, točte videa na streetu, chillujte a mějte se nejlíp.